Hej, to, co mám na prstu, je touch gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a tady to videjko bude velmi, velmi zajímavý a doporučuji ho dokoukat do konce. Jak už thumbnail, případně název, ještě nevím, jak to videjko pojmenuji, ale jak už thumbnail říká, bude tady hrozně moc damage a předpokládám, že teďka, jako jo, uznávám ten thumbnail, je lehunce jako clickbait, ale ty dvě bitvy, na které se tady podíváme, opravdu stojí za to. Budou to dva komentované replaye s desítkovým chieftainem, britskou prémiovou desítkou heavinou, která je naprosto úžasná a patří třeba do top 3 mých nejoblíbenějších desítkových heavin společně s EVBčkem a PADBčkem. Na tom tanku mám spoustu bitev u sebe na účtě, něco přes 500 a měl jsem ještě jeden reroll, který už neexistuje, kde jsem měl opravdu stovky bitev s tím chieftainem, protože to byl účet, kde jsem měl chieftaina a pak jsem expl EVBčko a že mám v součtu fakt jako přes 1000 bitev s tím nad tím tankem. Je to moje srdcovka, tank, který naprosto perfektně vyhovuje mýmu playstylu, protože je docela slušně pohyblivý, má 10 stupňů deprese, s čím se hraje krásně, docela dobrý dělo, dobrý DPMko, máte heše britský, ten tank je navíc hrozně krásný a povedla se mi na streamu před pár dnama tady ta bitva, kdy absolutně jako to byla jedna z těch bitev, kde jsem si prostě povídal s chatem víc, než jsem hrál a prostě najednou jsem měl šíleně dobrou bitvu. Je to teda na Rockfieldu, v desítkovém matchmakingu, 5 desítek na každý straně, s tím, že oni mají docela hodně HP, ještě když se na to koukne, mají EVBčko, který nemá za stolik, ale mají IS-4 a VKKčko, což jsou prostě tanky, který mají rané z HPček a dobře se farmí. Že mě se tady povedlo dát hnedka jednu ránu tomu baťákovi, Ečko, bohužel teda druhou jsem neprobil, respektive netrefil, takže to je trošku škoda. Možná by to třeba s tím výsledkem té hry udělalo ještě něco malinko víc, ale nebudeme předbíhat. Jenom vás napnu, tohle to je top 10 Hall of Fame bitva v sezóně 2, takže opravdu ta bitva bude stát za to. No, já tady operu z této pozice a naštěstí mi animáci nevěnujou nějak moc pozornost, já tím, že jsem tady teďka ve středu dění, což je playstyle, který já se snažím tak nějak praktikovat se vším, vždycky být ve středu dění bitvy, ať můžu nějak variabilně reagovat na to, co se děje. A najednou teda jsem se objevil ne ve středu bitvy, ale sám na flanku a začaly mě pušovat ty dvě heaveny. Já jsem si tady dopl toho bata, dal jsem mu jenom hečko, nezabil jsem ho. Pardon. A teďka v tuhletu chvíli to nevypadá vůbec dobře, protože kouká na mě foch, který bude asi nabitej a jede na mě káčko. Tak se podíváme, jak tuhletu situaci vyřeším. Povedlo se mi tady dopnout toho focha, díky soustřelu ještě mýho spojence, což bylo velmi užitečný, takže můj první kill. Tady jsem si řekl, že zabiju toho bata, protože to je zásobník a bylo by otravný, kdyby mi třeba dal full clip, to by bylo 900 HP dolů. Takže mám tady jediný dva killy a 2600 číslíček zatím. No, čekám, co dělá to káčko, tady jsem nějak. No, týhle ráně se nebudeme ani bavit. No a zapal jsem si adrenalin, protože jsem si všiml, že to VKáčko jako pushuje. On rushnul tadyhle ten ridgeline. A pardon, vy jste doteď neslyšeli zvuk bitvy, za to se omlouvám. On přijel ten ridgeline, takže jsem si ho trackl, no a tady bez problému za pomoci spojenců jsem ho dopl. No, takže už mám třetí kill, zatím jsem jediný, kdo dával killy tuhle bitvu. No a IS-4, která dostala docela pěkně track, bohužel mi dal teda ránu. A já teda teďka musím využít toho, že jsem docela pohyblivý, on je v takový nepříjemný situaci, že se musí koukat jako na dva cíle zároveň. A úplně zadarmo si ho tady farmím. Vidíte, že už mám 4800 damage. No a ještě tady je ta IS-4, která má 1100. Emil, který nevíme kde je, má kill, takže není AFK, ale celou hru tady nebyl. Znamená, že moje dedukce bude někde prostě tady nahoře. A pak má ještě prase, který zatím teďka nevíme kolik má. No takže já si tady farmím tu IS-4,
ta J7 ji teďka bouncne, tak a takovej plot twist, já jsem si tu J4 sfarmil za full, úplně za full 2650 HP. Takže jsem si tady dopl tu J4, no a už mám 6000, 4 kg válečníčka, no a prase 1200, takže další farmička. No a opravdu ten Emil mě teďka začal střílet z té druhé strany. Takže já jsem si teďka dokonce Emil zabil nám grilla, což mi docela hraje do karet, protože teďka mi aspoň jako nebudu vyžírat ten damage. No a v tuhle tu chvíli já už mám 6700, no a ten Emil, ano, kdo typuje, že je full HP na druhé straně mapy, tak typujete správně, protože přesně to se stalo a v tuhle tu chvíli já jsem si říkal, no tak, davaj. Takže tadyhle jsem ho začal co nejrychleji sekat. Jedu do něj. Doufal jsem, že ten Emil třeba zajede, protože kdyby zajel, tak budu u něj jediný a sfarmím se ho úplně za full. Takhle on prostě najel zpátky do toho openu, takže naštěstí ten nějaký náš spojenec ho bouncnul. Takže já teď tím, že jsem před ním, tak jako ještě bloku do něj ty rány. Bohužel teda to káčko tady docela na konci dalo damage, takže mě docela o dost damage připravil, ale i tak. Byl to Deadly Walters a tady to číslo je velmi, velmi zajímavý. 8182 damage. Je to moje, nepletili se, druhá nejlepší bitva tohohle roku zatím. Takže co pěkný. Bylo to M-ko, bylo to 2055 base expo. Bitva, jako tohleto, ten damage, jako ten je prostě, jako to se občas povede, ale přes 2000 base expo to jsem hodně dlouho nedal, fakt jako několik let přemýšlím, jestli jo, jako určitě jsem dal, protože můj rekord byl nějak 2500, 2600 base expo, ale s 10 přes 2k base expo to jsem fakt neměl jako roky, takže v tomhle tom je ta bitva úplně popíči. Válečník, High Caliber, Redley Walters, klasika, no co pěkný zárobek, čtvrt míček, why not. No a v tuhle tu chvíli já jsem věděl, že mám pro vás prostě videjko. Chtěl jsem tady to videjko pojmenovat Farming Simulator, ale říkal jsem správně na začátku videa, že se podíváme na dva replaye. A hnedka bitvu na to, nedělám si strandu, vy co jste byli na streamu, víte to, hnedka bitvu na to se povedl tenhle ten Faust. A potom, co se povedl tenhle ten Faust, tak jsem si říkal, OK, nebude to Farming Simulator, bude to prostě tohleto videjko. A tadyhle za tuhle bitvu mám chuť si, nevím, třeba šlápnout na čelist, protože nebudu předbíhat, ale uvidíte potom proč a pochopíte. No, Faust docela jako loser matchmaking, jenom 30. Ale zase, mají tu nějaký hápka, mají S-tovku, mají prase, mají konko, mají S-dumpět, mají ST-čku, mají spoustu jako i těch devítkových heaven, což jako taky nastřádá ty HPčka. No a uvidíte, jaká teda zahraju tadyhle. Fňaustík. Rozjedu se doleva, protože Chieftain se mi hraje tady dobře, díky tomu, že máte 10 stupňů deprese. Tak můžete hrát Halldown tady na tom sile, případně můžete hrát Halldown tady v růžku, kam teda nepojedu, teda myslím. A celkově se mi Chief tady hraje velmi, velmi dobře. Tady bohužel hnedka na začátek smůle, takynul jsem jednu ránu od Leoparda, který tady nalítl a moje tělo bohužel potrolilo, takže jsem mu nedal ránu zpátky. Což byla škoda, no a bylo se tady prase, takže to mě bounclo, díky turret armoru vidíte, že já zvedám dělo a snažím se tím dělem krýt tu kopulku, což je samozřejmě velikánský weak spot. Má jenom 76 mm ta kopulka a jde probíjet prostě i hečkama a ten weak spot je fakt obrovský na té věži. Takže já se tady snažím nějak přes ten halldown, flickshotama a vždycky se snažím vlastně zaměřit si na to místo, kam budu chtít střílet ještě předtím, než vyjedu, pak jenom pomalu vyjedu, tím pádem jsem vlastně expouznutý tím weak spotem jenom plně minimální dobu a vždycky se spolíhám na to, že prostě ty hráči na těch tačích nemají tak rychlý reakce a docela to funguje, protože fakt jako nevím, podle mě lidi, co hrajou na tači celkově na serveru, tak hrajou velmi, velmi špatně na tači a jenom jako velmi malý percentil lidí, co prostě opravdu dokážou ty prsty koordinovat tak, jak se má. No, to byla jenom taková odbočka, teď jsem si řekl
Dopnu si Aliena, bohužel teda předtím ještě dostali jednu ránu, takže to byl killshot jenom za nějaký kill, čo to pade. Ale to je teďka úplně jedno, mě zajímá to, že úplně na druhé straně mají spoustu HPček a já ty HPčka chci. Takže já teďka hezky opatrně, chill, mám času dost, vidím, že ti naši jako je nějak nesežerou. Takže jsem to chtěl vzít takhle jako zadem, no bohužel jsem tady najel docela pěkných goven. A prasně pod rebounclo, bylo štěstí tady tu bitvu. Takže nakonec jsem dostal tady jenom o to leoparda. No a teďka to prase už nějak dostřílím. Já jsem mu tady stihl dát ještě ránu předtím, než dropl dolů, což pomohlo. No a teďka nějak chtěl by to vyřešit toho leoparda, má DPMko na Faustu leopard na víceméně otevřené mapě, dokáže být velmi otravný. Tady jsem bohužel mysnul hashík, což mě stál nějaký 500 klidně damage, což je velká škoda. A i jsem tady ránu dostal, tady jsem bohužel netrefil. No a objevila se full HP stovka tamhle pod tím druhým nájezdem. A mě se teď tady podařilo Goldovým CR-kem tracknout. Takže v tuhletu chvíli já tady teďka, můj plán je zůstat tady na tu mrgušku a pomalinku nějak farmit tu stovku. Vím, že teďka vystřelila, takže tady bohužel teda jsem si měl tu ránu asi doměřit. Je to teďka 2-4, prohráváme o dva tanky a o strašně moc HPček, když se na to podíváme. Prohráváme, my máme v součtu nějakých, tohleto je, nevím, třeba plácnu 3,5 tisíce HPček a oni mají prostě řádově víc, a hlavně mají prostě převahu v těch dělech, mají víc palební síly, což není dobrý. Tadyhle docela pěkná rána na track s damagem ty E-stovky a teď jsem si řekl, dobrý, E-stovka je teďka daleko, nechám tu E-stovku E-stovkou. A pomůžu tady tomu našemu týmu. Leopard tady najel na tu IE7. Koukám, že E75 je docela slaná. No, nejde nic. Protože ten Leopard tady teďka může docela nepříjemně farmit. Povila se mi tady zajímavá rána na střechu. Na úplnej snad pixel toho věže toho Leoparda. No a teďka mám já tu výhodu, protože já mám ten Hull Dunbar. Bohužel jsem opět netrefil. Efektivita téhle bitvy, jako střelby v téhle bitvě, byla dost tragická. Představa, jak pěkná bitva to mohla být, kdybych jako probíjel a trefoval, tak mě to možná štve ještě trošku víc. Tady se mi každopádně podaří teďka dobnout toho Conquerora a vidím, že E-stovka se souká sem nahoru a že tady na boku mám Leoparda, takže tady jsem zase prostě netrefil. Úplně strašně špatně jsem mířil. Tady jsem se snažil nějak pokryt toho bata před tím leopardem, ale musím couvat, protože mi jede tady zepředu E-stovka, kterou bouncuju, takže tady ztrácím HPčka a aktuálně to je 2v2 proti leopardovi, který ho mám na 3 rány. Který jsem teďka bouncnul na vrchní plát ještě, to je prostě a E-stovka, která má 1500. No, je 7 ránu, já jsem od nich nasoustřel a tady udělám tu největší kravinu, kterou jsem kdy udělal. Tady dám ještě v pohodě CR-ko do věže a tady já si to doteď, já prostě můj mozek prostě řekl, ne, já ti teďka vymyslím tu největší s prominutím ičovinu, kterou můžeš udělat a tu já jsem udělal, protože já jsem teďka místo toho, abych prostě si nabil to CR-ko a zkusil mu tu věž a zajel, tak já jsem prostě byl greedy po těch 50 damage nebo po kolika a čekal jsem si na standardní CR-ko do vany. A samozřejmě, že on mi dal ránu. A v tuhle tu chvíli já jsem věděl, že já jsem tu bitvu tímhletím prodal. A protože teďka na mě najede Leopard, kterýmu já stihnu už dát jenom jednu ránu, což je prostě blbý. Takže tuhle tu bitvu končím na nějakých tady damage counter koze 6200. Tohle mohlo být 380 damage, tohle mohlo být, takže by to bylo nějakých, no prostě by to bylo nějakých 7000 třeba 400. Kdybych to vyhrál, bylo by hodně cool mít prostě bitvu 8100 a hned na to bitvu třeba 7500. A představa, že bych probíjel a trefoval rány, který jsem tady pomysoval, a že to opravdu reálně, že chybělo takhle málo, abych měl třeba 2 8000 po sobě na streamu, tak fakt
se velmi nemám rád. No, tadyhle ta bitva samozřejmě skončí prohrou, tady to už nějak vás nebudu nějak napínat, bohužel to byla první třída, ale v součtu tyhle ty dvě bitvy po sobě, či nějakých 14 300 damage, něco takového, necelých 14,5 a mám takhle aspoň content na videjku. A ať vám taky neukazuju, jakože jenom ty epické bitvy, bo tak tady jste měli jednu epickou bitvu, ale taky jste tu měli bitvu, kterou jsem totálně prodal. A já vám tady klidně ukážu prostě bitvu, kde si nasypu popel na hlavu a vy se můžete z těch mých chyb poučit. Prostě já v té druhé bitvě jsem se snažil hodně jako zvýraznit ty moje chyby a můžete se z nich poučit, každý se z toho může vzít to, co potřebuje. Ale myslím si, že jakože dvě bitvy pěkný. A mimochodem taky docela pěkná ukázka, jaký je Chieftain šílený kladivo. A byla to teda první třída válečník, teda válečník ne, high caliber. Zase docela pěkný výdělek, Chieftain vydělává úplně krásně. Vidíte, ta efektivita střelby 25-27, to je hrozně špatný tohle, to je hrozně špatný. A bohužel to stálo tady tu bitvu, nebo kvůli mně jsme tady to prohráli. Ale Chieftainík, strašný kladivo, možná se mě budete ptát, co mám na něm za vybavení, tak ať to máte tady ve videjku, vybavení vzim takhle, munici, zásoby. A Chieftaina teďka budu asi docela hodně hrát na streamech, protože mě ten tank opět hrozně moc chytl, právě po tady týhletý sešně, kdy se povedly tady ty dvě bitvy, které jste právě viděli. Takže pokud by vás zajímal nějaký další Chieftain content, tak rozhodně doražte na stream, protože ho teďka bude rozhodně víc. Tak jo, já vám moc krát děkuju, jestli jste dokoukali to videjko celý, bylo docela dlouhý, ale myslím si, že stálo za to. Napište mi do komentářů, jak se vám bitvy líbily, případně váš názor na Chieftaina, cokoliv můžeme si zase pobavit v komentářích. Všechny komentáře čtu, takže rozhodně pište, na ty nejzajímavější se vždycky snažím i nějak jako odepsat, případně nějak aspoň osrdíčkovat, takže tak. Pokud jste to dokoukali celý, napište to do komentáře, nezapomeňte dát like tady na tohleto videjko, budu moc rád. Pokud jste nový, nezapomeňte odbírat kanál každý den víceméně. Tady vycházejí videjka takovýhle nějaký pěkný bitvy, z kterých si můžete odníst spoustu věcí, každý den streamuju tady na YouTube, takže stay tuned. Čekněte popis videa, kde naleznete odkazy, který blikají tady nade mnou, na Instagram, na Discord, na TouchGear, na Godlike, všechno najdete v popisu. Díky moc krát všem členům za podporu, mějte se moc krásně a u nějakého dalšího videjka se zase uvidíme. Mějte se moc pěkně a ahoj. A doporučuju opravdu Chiefty nakoupit, jakmile bude příště v shopu. Dlouho nebyl, podle mě brzo bude, takže do Chiefa jděte. Zatím.